a páni, Jan Kraus. Děkuji učtivě, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji učtivě, dámy a pánové. Prosím vás, jistě jste si všimli, jak se nám změnilo focení za posledních pár let. Jako významně, že jo? Ono vlastně se to prolomilo tím selfie, když se objevilo selfie jako takový nový fenomén. A do dneška nad tím žasnu, jsem někde na dovolený, tam stojí chlap sám na skále a dělá. On, chlap, když se sám fotí a usmívá, je to vždycky divný. U holky, u ženy, u dámy mě to tak nepřijde, ale chlap takový svalnatý a je to to. No tak tím to začala. Dneska fotíme všichni všechno, že jo. To, co máš hezký rukavice, ukaž, tak se vyfotím, protože ty pak ukážu, že je scháním. Stejně tak si vyfotím tenhle výrobek, teď si fotíme elektroměr, jaký je tam stav, nebo plynoměr, že jo, protože to se pak bude vyřizovat. Udělá se vám nějaký bolák, vyfotím, pošlu doktorce. Všechno se fotí, protože to je strašně důležitá a pohodlná pomůcka, ale mám pocit, že se nám to trošku zvrtlo teďko, protože jak to sleduju, tak v poslední době už je to tak daleko, že vidíte scénu, jak tři chlapy napadnou jednoho chlapa před hospodou, oni se perou a všichni si je točejí. A všichni si je fotějí. Napadne chlap žensku a všichni si to fotějí, všichni si to točejí. Jako místo zásahu si děláme záznam. Ještě jsem si říkal, to kdyby tam člověk běh, že by pomohl, uhni, já si to točím. Nalez mi do záběru. Nějaký divný.